Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Je to první komentovaný video tady na tom kanále a chtěl bych to pojmout jako takový úvod do toho, co se tady bude dělat na tom kanále, co se tam na tom bude dít, co budu točit a co od toho můžete očekávat. Jak vidíte, tak jsem v Krešově čtverce, to je tady tento, ten It's About Time, tady ten, co se ukáže na té televizi, když to protočím. Tak tento. A chtěl jsem tady ty první dvě kola pojmout jako takový úvod, jako to seznámení, takový to vylití srdíčka, uvedení toho kontextu, protože ty první dvě kola jsou fakt jednoduchý, není tam moc co zkazit a je to prostě jednoduchý, tam není moc co komentovat ze stran té hry. Takže tady bych na ten kanál chtěl točit let's play, což se dost liší od té minulé... toho minulých videí, co jsem tady točil v minulosti, pokud mě někdo sledujete delší dobu, nebo víte, co dělám, nebo co jsem tady točil, tak nebo jste někde narazili na ty videa, tak jsem točil cechovní podzemka a solo podzemka ze Shakes and Fidget. A točil jsem je právě proto, že to v podstatě nikdo nedělal. Jo? Bylo to takový, řekl bych, mělo to podle mě smysl. Jo? A netočil jsem to ani kvůli slídnutí nebo tak, točil jsem to jenom proto, že spousta těch lidí z toho cechu to třeba nevidělo a bylo to zajímavý, jo. Takže proto jsem to točil. Aby jsme to měli a mohli jsme se na to podívat a třeba když jsme měli cechovní stránky, tak aby jsme se na to mohli dívat. No ale Shakes and Fidget už jako hotovo, to už nehraju, navíc podzemka, už to je celá změněná hra, je to o něčem úplně jiným. Teďka jak tam přidali tu pevnost a tak je to prostě jiná hra, je skvělá, baví mě možná i víc než původní Shakes and Fidget, ale prostě není to ono, neplní už to už ten účel natočení a proto si myslím, že je fajn začít točit normální komentovaný let's play, jako je třeba Crash. A chtěl bych tady točit hry, co jsou nějak třeba sériový, nebo ještě hry, co jsou pro mě něčím zajímavý, třeba z dětství, nebo tak. A když si vzpomenu, tak hry z dětství, co mě bavily, nebo co byly série, tak určitě mě do tohohle dává smysl Crash, protože to si pamatuju ještě na PlayStation 1, to jsme hráli, ježdoma, ne, tam byla ta původní trilogie, tam byl ten první Crash, pak ta dvojka, no a pak ta trojka, tam už to bylo o něčem trošku jiným, tak tam se dali sbírat schopnosti, tam to bylo prostě lepší. Pak byly Crash Cars, no a pak ještě byl Crash Bash, no a jestli si pamatujete někdo, jestli znáte, na PlayStation 2, tak to byl ještě vymakanější Crash, v podstatě to bylo to stejný jak ta trojka. Jenom se tam měli zase nějaký nový kola, jo, třeba jezdění v autíčku a tak, jo, utíkalo se tam před dinosaurama. Bylo to fakt zajímavý, fakt mě ten Crash bavil. Pak další hra, co byla zajímavá, dobrá a bavila mě. A je taková série, na kterou fakt nemůžu zapomenout, je třeba GTAčko. To si pamatuju ještě to původní na PlayStation 1. Tam se to hrálo z vrchu. Jestli někdo znáte, určitě mi napište. Hrozně mě zajímalo, jestli je někdo, kdo si to vůbec pamatuje. Jo, GTA 1, 2, sakra. GTA 1, 2, tam jste se dívali na to z vrchu a bylo to prostě hustý. Hlavně třeba tam měl úplně jiný smysl tanky. Tam tank opravdu jezdil po autech a byl to fakt tank, jo. A pak přišla trojka, to už byla na počítač. Vice City, San Andreas, no prostě GTA určitě skvělá série, kterou jsem měl rád, bavila mě. Tak, výborně, dohráli jsme první kolo, máme najít IG, máme všechny krabice a jedeme dál. Fajn, otevřel jsem nám time trial. Tak, další hru z dětství, která určitě stojí za zmínku, kterou jsem na PlayStationu hrál, byla, jestli si pamatujete, jestli znáte, to jsme hráli občas, jo, a my jsme hráli toho třetího, hráli jsme to ve více hráček, byl to Ratchet & Clank a já mám pocit, že ta trojka byla až pro čtyři hráče, že jsme se tam ničili, že jsme tam stavili takové pevnosti, možná se to s něčím pletu, to si nesu jistý, ale myslím, že to byla Ratchet & Clank 3.
to bylo skvělý. Já si teďka nemůžu vybavit, co jsme ještě hrávali na PlayStationu. Na té jedničce, tam jsem řekl asi všechno. Jo, ježdamane, už vím, to jsme teda už hráli na počítaču, to bylo, to když vyšlo, to si pamatuju. I ABčko to mělo článek, byl to Far Cry jednička, no to byla pecka jak svině, tam to na tu dobu mělo prostě pěknou grafiku, výborná hra, dobře udělaná, fakt 10 z 10, to jako Far Cry určitě bych rád točil, Far Cry mám rád, se mi líbí, to je jako skvělá hra. Navíc je to hra, která opravdu šla dál, že se nezastavila, jo, třeba když to srovnám s tím Crashem, tak Crash měl těch prvních 5 Crashů, pak nějaký jsme měli na PSPčku, pak nějaký byli normálně na PlayStation 2, ale mám pocit, že na PlayStation 3 pak už žádný nebyli, až pak přišli na PS4 ty obnovený, ty stejný, ta původní trilogie toho Crashe. A to je všechno, že jo? Pak až tento, a ten není tak starý, ten je z roku, já nevím, 2018, to ne, to bude taky 2020, nebo něco takového. Prostě relativně nová hra. Jo, a když si vezmu Far Cry, to vyšlo v roce 2000, já nevím, 3-4, něco takového. Tu původní, tak to bylo fakt skvělý, tam byl parádní příběh. Tak, tady se musím soustředit, sakra. Jo, prostě Far Cry bylo fakt boží. Far Cry byla fakt hra, sakra, chcípl jsem. Hra s velkým H, to bylo to původní, pak byla dvojka, to jsem taky dohrál, ta byla jako taky parádní, nebo dohrál, vlastně to jsem nedohrál, tam jsem vždycky v 80% se mi to někde seklo. Já jsem nikdy nevěděl, co s tím, takže to jsem vlastně nedohrál, Far Cry 2. Ale co jsem pak dohrál, byla Far Cry 3, ta byla skvělá, no a od Far Cry 4 a vejš jsem to nehrál. Ale určitě bych si rád zahrál Far Cry 6, ta jako vypadá hodně dobře. Já to snad přeskáču. No Far Cry 6 vypadá prostě skvěle, takže tam si myslím, že to má smysl hrát. To stejný 5, Prime jsem taky nehrál, takový to z toho divokýho, z těch divokých dob. Toho, jak tam lovíte to ty mamuty a tak, tak to jsem taky nikdy nehrál. Tak, teďka najde umbakárnu a bude ho honit duch, jo, to známe, to je to jednoduchý. No takže Far Cry, to byla určitě skvělá série. A co ještě za série bylo? Jo, Prince of Persia, tu jsem měl taky hrozně rád, to byla taky skvělá hra. Ale to jsou prostě hry, co si budou pamatovat lidi, co jsou trošku starší. Co jim není tady 15, 16, jo, co jim je prostě fakt kolem 20, spíš přes 20, jo. Prostě myslím si, že pro ty mladší to už není atraktivní a jsou tu přitom hry, na kterých jsme vyrůstali, co mě jako fakt bavili. Já nevím, když ještě tak vzpomínám, co za hru jsme hráli, co mě tak bavilo, co jsme vůbec hráli. Napište mi schválně do komentářů, co jste hráli vy, nebo co hrajete teďka, protože já se v tom už moc neorientuju, jak jsem teďka dlouho nehrál, tak až teďka začínám toho Crashe. Toho si opravdu ujít nenechám, ten je skvělej. A za mě ta čtvrka je hrozně povedená. Jo, je to fakt jedna z nejpovedenějších her, co jsem kdy hrál teďka za poslední dobu. Tak. A já to stopnu a udělám střih. No moment. Jo, teďka už se nám otevřela ta dimenzionální mapa, jestli si pamatujete ty původní, to je úplně stejný jak v Crashově jedničce, ten Crash 1, ten to tam měl taky, tam běhal takhle po ostrovech. A tak no, tady ten čtvrtý to má hodně podobně. Taky tady běhá po ostrovech, akorát že to vzniklo tím, že Cortex, nebo ten Cortexův kamoš vyvolal tu zlou, žádnou zlou nevyvolal, prostě se jim tam udělala nějaká dimenzionální díra.
Dejme tomu. Já to teďka na chvíli stopnu a podívám se, jak dlouho nahráváme. A chtěl bych točit videa tak kolem 15, 20 až, nebo kolem 15 až 30 minut, ať to není zase zbytečně dlouhý, nebo pak ať to není krátký moc. Tak, já jsem se díval, máme nahraných 10 minut, což jsou právě ty první dvě kola. A teďka už jsme v tom třetím, kde to začíná být zajímavý. Tam Crash už dostane tu měnící masku, dejme tomu. Už to je o něčem trošku veselější. Už se tady něco děje. V každém případě jsem ještě chtěl říct, že... Nevím co, samozřejmě jsem to zapomněl. Já si určitě vzpomenu. Jo, že bych byl rád, kdybyste mě napsali, jaký hry vás zajímají, jaký vás bavijou. Protože takhle, já můžu točit hry, co mě bavějí, ale pokud to nebude bavit vás, tak to nemá smysl, abych to točil. A naopak, nebudu točit hry, za co mě úplně nebaví, že jo. Musí to být taková ta v uvozovkách win-win situace, kdy to baví i vás, i mě. Takže mi dejte vědět, jaký hry byste chtěli třeba vidět nahraný po Crashovi, protože určitě Crashe nemůžeme hrát do nekonečna. A ještě by mě zajímalo, jestli mám toho Crashe hrát, respektive takhle, jestli mám říkat nějaký komentář k těm titulkám, k těm příběhům, protože už teďka jsme někde na začátku, dejme tomu, nebo už jsme trošku dál než na úplném začátku, už jsme ve třetím kole, ale vlastně nevíme nic o tom příběhu, nebo ten, kdo to nehrál, tak vlastně neví nic o tom příběhu, že jo. Já ho tady můžu sledovat, jo, a zajímalo mě, jestli chcete, abych vám říkal, co se v tom příběhu děje, nebo jestli vám to je jedno a jde vám jenom o tu hru. Tak, a... Jo, proč jsem se vůbec rozhodl točit takhle zkomentovaný video na YouTube, což asi mělo být trošku v bližší části. No nevadí, to je jedno už. Sakra, tam jsem nechal krabicu, to tady jsem mi vzal. To bylo úplně jednoduchý. Pár lidí, Ondra mi tam do komentářů psal, ať začnu točit, že se budou s bráchou dívat. Takže Ondro, já ti moc děkuju a doufám, že se ti to bude líbit. A pár mých známých mi říkalo, že jsou takovej, že furt něco kecám a tak. Tak ať zkusím natočit něco na YouTubeku. Třeba to lidi bude bavit. Tak doufám, že se vám to bude líbit. A když mi dáte vědět, jestli se vám to líbí, popřípadě co zlepšit. Jo, když mi dáte palec nahoru, budu rád, ale když mi napíšete, co zlepšit, nebo co byste ocenili za hry, tak budu radši, jo, protože palec nahoru nebo dolů, to je takový nemastný, neslaný. To je o ničem. Sakra, já jsem si spletl tlačítka, já jsem místo přeskočení dal to dolů. No to nevadí. Tady jsme zapomněli bednu, že jo? Přemýšlím, jak vzít všechny ty bedny. Ano, jediné, co mě napadá, je tohle. Jo, vzal jsem všechny, paráda. Tak, doufám, že jsem chcípl. Že jsme zpátky před tím. Jo, jsme před tím, jak jsme drandili po těch liánách. Liánách, to jsou koleje, no, ale liána je stejná tady principiálně. Takže zpátky k tomu, kde jsem byl. Úplně stejná chyba, do prkínka, já si pletu kolečko a křížek. No nevadí. V každém případě ještě k těm hrám. Mně tak napadá, že třeba ten původní Ratchet & Clank tak byl docela fajn příběhově, nebo respektive takhle, ten se mě líbil, jenom protože jsme ho hráli v několika, ale všichni říkali, že tam je super příběh a tak. Ale to by mě zajímalo, ten novej, toho jsem nikdy nehrál, ten na PS5, tak třeba jestli toho nenatočit, nekoupit, to si třeba myslím, že bude jako skvělá hra. Pak GTA 5, to jako si myslím, že asi úplně nemá smysl, to točí kdekdo, to je jako o ničem, mě přijde. Navíc mi ta GTA 5 ani moc jako nebaví, ani když jsem ji hrál na počítaču, ta mě jako, nevím, moc mě nechytla. Ale
Ale co mě teda bavilo, ještě na PlayStationu za hru, tak to byla Bill Jack. To by mě fakt zajímalo, jestli znáte, jestli si pamatujete Jacka. To je, já nevím, jak to popsat. No to je úplně geniální hra. Tam takový Jack a Dexter se to jmenovalo. Hráli jste tam na takovýho brca a dělali jste tam prostě takový úkoly po... Hele, prostě bylo to takový GTAčku kreslený, jo? Bylo to fakt skvělý, pak byl Jack X. Jo, jako fakt jako povedená série. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Já nevím, jestli kdo znáte Crashe. Teda, kdo neznáte Crashe, tak vždycky... Tady jsou to bedny, ty takhle zčárkovaný, tak ty vždycky jsou na pět skoků. A to se krachták. A pátým skokem je právě rozbijete. A ono je pak sranda, jak to tady kombinují. Což se mě mimochodem na tomto Crashovi taky hrozně líbí. Nebo co se mě ještě na tomto Crashovi líbí, je to, jak tam hezky zakomponovali i ty jabka. Že máte sbírat jabka, respektive že jsou odměny za jabka. Což v tom původním nebylo. Není tady krabice na vrchu? Možná je. Co už. V těch původních tam se jenom řešily krabice, byly za to bonusy, ale pak už ne. Tady si myslím, že už nic není. Já bych se vrátil jenom tady k tomu, jak jsme to obcházeli. Ukáž. Jo, tady jsme odbočovali doleva. Tak. A ještě nevím, co mě bavilo za hry, co jsem měl rád jako malej. V každém případě Jack jako hrozně super. Pak ty Far Cry, ty byly taky hrozně fajn. A doteďka si pamatuju, bylo to Far Cry, ve Far Cry jsme fakt hrozně prožívali, tam si pamatuju, jak se potápila loď, jak jsme tam střelili po vrtulníku s bazuko. To fakt pěkný, fakt super jako udělaný příběh. I to, jak jsme se tam pak měnili v tom monstru, jestli to znáte. 3, 4, 5. To vypadá, že to mám hrozně nahraný, ale ono to není pravda. Já už jsem jenom toto kolo hrál asi třikrát, takže už trošku znám, už si je pamatuju. Tak musíme počkat na žraloka, tak. Tak Far Cry, Jack. A já nevím, co ještě za hru jsem měl rád. Ale já jsem určitě na něco zapomněl. Určitě na něco, co jsme hrozně hráli, co nás hrozně bavilo. Prince Persia jsem říkal. Sakra, no tak nebudeme mít Hidden Gem, to je jedno. Prince Persia. Fakt nevím. No a Prince Persia to je jako taky škoda. Jo, to prostě, že nepokračoval, že se to zaseklo u těch písků času. Tak, já se podívám, jak dlouho už natáčíme a myslím si, že tam bude dost dlouhá doba na to, abych to slepil, dal dokupy a ukončili bychom to. Podívám se a ozvu se. Tak, natáčí se to 8 minut, no takže to je dohromady nějakých 18 minut, dejme tomu. Takže já si myslím, že na první video by to mohlo stačit. Máme tady otevřený už čtvrtý kolo, takže jsme udělali první tři. Tak, toto je úplně to první úvodní, tady nás honil ten duch a tady už jsme získali poprvé tu masku a tady už to začne být zajímavý. Tak, jo, toto je mimochodem na tom novém Crashovi taky super, že si tam můžete měnit tu Coco a Crashe. Tak, v každém případě na závěr bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí a chtěl bych vás ještě požádat, abyste mě napsali do komentáře ty hry, jak jsme se bavili, co jste měli rádi, nebo co byste chtěli, ať natočím. A ještě něco. Jo, samozřejmě, že nic. Chvíli jsem tady mlčel, nevěděl, co říct, takže jsem to zapichl a dotočím jenom ten konec. Tak, chtěl bych vám na závěr moc poděkovat za zhlédnutí a byl bych rád, kdybyste mi dali odběr, palec nahoru a dali mi tak šanci a uvidíme, co z toho bude. Třeba to bude fajn. Tak díky, mějte se. Čau.